Dobrý den, dámy a pánové, no a tady to je normální zombík. A tady to je zmutovaný zombík. A tady to je 100 hráčů. Kdo vyhraje v boji, to zjistíme. Do boje, vypustíme tady a bojujte. Okej, bacha na normálního zombíka, ty vogo, už jdou na něj pěkně. Všichni mají dřevěný meč. Ty vogo, on zabíjí ty hráče tak hrozně moc. Okej, už jich dost chcíplo. To je ten napínavější souboj, než jsem myslel, a už je mrtvej. Už je na zemi. Ale ne, on leží. Okej, hráči vyhráli a to znamená, že hráči dostanou jeden bod. Tak, tady v čestce hráči, tady mají čestku mobové. No a pokud hráči vyhrajou víc soubojů než mobové a dostanou víc bodů, tak na konci jeden z hráčů vyhraje 1000 korun. Ale to nebude jednoduchý, protože tady máme opravdu zajímavý zmutovaný moby, jako je Skeleton, Creeper, Enderman a spoustu dalších, hele. Takže já už nebudu zdržovat, dejte odběr a jdeme na to. Tak jo, hráči jsou zpátky ve vězení a čeká teďka druhý level. Na něj budeme potřebovat noc a bude to 100 zombíků versus 100 hráčů. Hráči můžou jít, vypustíme. Musíme začít nejdřív trošku zjednoduchat, se ty hráči naučí bojovat a potom přijde na ty zmutovaný těžký moby. Tak, hráči tady můžou nabrat pár zdarma bodů. Tak a co tady ty dva nahoře, hej? No tak, kdo nebude skákat dolů, ten dostane ban, hej. Tak vypadá to, že hráči vyhrávají, pohoda. Zombíci jsou docela easy. Tady prostě jenom chodí hráči, hitujou ze zádu, ze předu, z boku. Zpráva, zleva, prostě pohoda. A je portní teda zpátky, to je jeden bod pro hráče. OK, hráči mají dva body. Když už jsme u toho, tak ještě zkusíme skeletony, jestli budou lepší než ty zombíci. 100 skeletonů, hele. Uvidíme, jak to hráči zvládnou. Tak běžte, hop. Skákejte dolů, tady mají slime bloky, můžou skočit. Jít rovnou do akce. OK, oni chtějí shield, ale to nebude, ale budou tomu se zvládnout. Vyhýbat se prostě a bojovat. Minulé snad u těch zombíků nikdo nechcípte, už 3 hráči jsou mrtví. Pořád to ale vypadá, že hráči vyhrávají. Jako v číslech to tak vypadá aspoň. Tak dobrá, vypadá, jo, skeletoni už prohrávají, pane bože, už to úplně otočilo. A skeletoni prohráli, padne bože, tady tolik šípů. Tady to dáme bod hráčům. Nice. To byla pohoda pro hráče. A kdo chcípne v tom boji, tak ten se spawne tady a příště bude mít zase šanci, ale takže o nikoho nepřicházíme. Kterýho moba jsem mohl dělat teďka? Já si myslím, že poslední test jenom tady v normálních mobech bude Wither Skeleton. Já jsem Wither Skeleton a připomínám, že hráči mají pořád jenom dřevěný meč, takže tady to bude trošku těžší. Tak Wither Skeleton a ještě, když už jsme u toho, tak tam dáme pár jeskyních pavouků. OK, tady to bude možná první výhra mobu, uvidíme. Běžte hráči, pojďte do boje. OK, všichni dolů. Hop. Pěkně ty vogoš tady běžej. Radši musí bojovat, nikdo se nesmí skovat jako. Ty to musí prostě dělat, už tolik hráčů chcíplo, pane bože, tady to nepadá dobře. Tady to bude asi výhra mobu. OK, tady ten hituje ze zadu, to je chytrý. Oni už úplně ty vogo, tady skupinka, tady ten hráč je tak mrtvej. Možná, že to hráči dají počkat, oni to asi dají. Je tady pár skupinek velkých, ale jinak hodně hráčů ještě žije. Oni se healou, utíkají. Kolik máme hráčů ve vězení? Docela dost. Ale pořád si myslím, že na to hráči mají. Tady ty velké skupinky jsou nebezpečné. Oni ti hráči musí hrát týmově a hitvat ty skeletony třeba z boku. Ještě úplně někom jiným. Mobů už tady vážně moc nezbývá, tady to budou zase hráči vyhrajou, pane bože. Já jsem jim nevěřil, ale vypadá to, že hráči tady to vyhrajou. Byl ten poslední Wither Skeleton asi tady ten? Je mrtvej? OK, hráči vyhráli. To je výhra pro hráče, takže já je teleportnu zpátky. A přidám jim tady bod, už mají 4 body. Možná by se jim už mohl trošku vylepšit věci. Těm hráčům pořád mají jenom dřevěný meč a žádný armor, hele. Dám všem hráčům zlatý chest plate a pak jim ještě dám kamenný meč. Tak jo, už mají trošku lepší věci teda. A přijdem na nějaký trošku zajímavější moby teďka. Tady vidíte všechny ty moby tady z toho módu. A tady je takový jeden zajímavý, jmenuje se Creeper Minion. A sledujte ho. To je miniaturní jednoblokový creeper. Myslím, že tady dáme takovou creeper party teďka. Budou tady normální creepři, okay, ale i malí creepři. Taková kombinace. Vidíme, ale co to? What the fuck? Okay, hráči už se diví, tady to by mohlo stačit. Do boje, hele, běžte. No tak pěkně, rychle, rychle do akce. Tak okay, už vybuchou, pane bože. Tady to bude výbuchu, ten tam proběh úplně všema těma mobama. Okay, ty malí jsou možná i rychlejší. Ježišmarja, tady to jsou výbuchy. Okay, pane bože. Tady už jsou díry v té trávě. Okay, ale hráči to dávají, ty creepři vybuchou sami sebe. Potřebujeme nějaký povolat, ještě malý creepry. Posledních pár malých creeprů a... Oni prostě všichni tak běžejí. Ty nohy mají tak rychlý, pane, že to je docela vtipný. OK, ale vypadá to, že hráči vyhráli. OK, tady to bylo jednoduché, protože ty kníři zabili navzájem. Tak jo, to byla další výhra pro hráče, takže jim přišel další bod. OK, pane, že hráči už tady nabrali tolik bodů, to vypadá zatím na jasnou výhru pro hráče. OK, možná, že budeme muset trošku upravit pravidla, uvidíme. Protože jako z toho hráčů je asi moc silný. Možná, když sem dáme něco trošku těžšího, nějakého zajímavého moba, tak se všechno změní. Sledujte tady to. Tady to je prase pavouk. Pane bože, OK, tady to je hodně strašidelný mob. Ježíš Maria. No a ten tady nebude sám, ale těch tady bude pár, si myslím. Protože tady to nestačí, tak na něj hodím speedku a strenčku. Teďka ty moby vylepšíme, pane bože. Tohle je tak prokletý. Tak a tady to je jenom začátek, jako tady ty mobové to prostě bude zajímavý. Hráči, běžte na to. Hop dolů. Pane bože, oh, všichni se ty vogo aktivovali. Ježíš Maria, oni tam dávají nějaký poučiny, co to je? OK, všichni dolů. OK, bojujte ty vogo, Ježíš Maria. Oni jsou tady v pobučinách, oni nemají šanci ty hráči, se jim neměl dávat tu strenčku, pane bože, on skáče přes ty hráče, co to je, ten nemá šanci,
Ok, Spiderpig vyhrává v chatu. Ježišmarja, kolik je tady? Ok, hráči nemají šanci. Tady jsou mrtví, tady pobíhá. Oh, on prostě proskočí skrz těma hráčema. Oni lezou i sem na čestky, pane bože, oni provádějí. Hej, nějaký hráči tady schovávají, ale to je prostě nepočítám, hele. Jinak se schovávají. Tady to vyhráli mobové. A výhra mobů se počítá za 3 body. Ty to budou mít prostě jednodušší ty mobové, protože hráči tady mají výhodu v číslech. Musíme to takhle udělat, ale ať to je trošku zajímavější. Dám ještě jednou hráčům šanci proti tady těm pavoukům. Tentokrát jich sem dám jenom pár, třeba takhle. Třeba tolik, ale nebudu jim házet pouště nic takového. Pokus číslo 2, ok. Běžte na to, hráči. Teďka to snad dají. Je jich tady o hodně méně těch pavouků, oni neutočí, už se rozhodli, pane bože. Ten je mrtvej, už jdou po nich. Je to celkem vyrovnaný asi teďka. Už tady nezbývá on spomoku, jsou tady všichni úplně jenom v jednom rohu. Tady ten hráč je mrtvej. Oni ho dostanou do pavučiny, pak prostě skrz něj skočí a to je všechno. Tam ten utíkal, ty vogo. Kolik poslední 4 pavouci, teď to musí hráči dát. Teď už jich tolik nezbývá, bojujte. Ale ne, oni to nedají. Tady ten týpek, poslední hráč, který tady je. Ale ne. O, je mrtvej. Ne, tady jsou ještě 2. Ok, záchrana. Ty vogo, jsem si jich nevšiml, tady máte strenčku. 2v2. 2 pavouci, 2 hráči. Pojďte. Ok, ten je mrtvej dlouho na jednu ránu, že by to byla výhra hráčů. Ok, ten pavouk. A je mrtvej. Tak jo, je to výhra hráčů, oni měli hrozně málo ty pavouci. Tak, jeden bod pro hráče. Takže hráči mají 6, mobové mají 3. Teďka bychom se mohli pozvat někoho na rozhovor, hele, co si o tom myslí nějaký hráč. Třeba T-Linet, to zní jako dobrý jméno. Tak jo, hele, šéfe, co si o tom zatím myslíš tady o tom boji? No ty Spider prasata byly hodně špatný. Ale počkat, ale ještě tady pro tebe mám speciální soutěž. Vyber si číslo od 1 do 3. Vybírám si jedničku. Nádhera, hele, vyhráváš diamantový meč. Měl jsem tady jako první, takže výborně jsi vybral, hele. Hodně štěstí, hele, budeš muset bojovat teďka, když máš ten diamantový meč, je to na tobě teďka. Když jsem u toho tady vyhodím 3 diamantové helmy, hele, pro někoho. Hop, sem. Takhle nějaký hráči mají extra výzbroj, ale myslím si, že přišel čas to tady pořádně rozjet, ale a dá tady ty těžký moby. A jeden z nich bude tady ten zmutovaný zombík. A nebo je to jen jeden, budou tady 3 celkem. A nebo víte co, hele, radši jenom 2. Tak ať máme jistotu. Okej, co ten zombík dělá, když tady leží, hej? On se ještě postaví? Co to mělo být? Má několik životů. Okej, už chcí, no konečně, ježišmarja, oni mají několik životů, tady ty mobové. Okej, tak běžte hráči, běžte ven, tady ten snídám a tady mečem, ale ten bude hlavní součástka tady toho. Tak už ty zombíci bojou, pane bože. Okej, ale hráči už mají lepší výzbroj. Ježišmarja, on vyskočil ještě. Ten hráč vyletěl tak vysoko. Tady ten leží, ale on se postaví znova. On není mrtvej. Ještě bacha, hráči, bacha. Okej. Nebá to, že hra. On se teleportoval. Oni mají několik prostě různých super schopností, jak to tak vypadá. Co kdyby jsem zombíkům trošku pomohl, hele. Tady ten leží, hele, tak myslím, že potřebuje trošku strenčky. O, ten je mrtvej. Nice. Co je ten se strenčkou? Teďka ukáže těm hráčům. Už zase leží, no tak postav se kam a bojuj. Ale nemyslím, že je mrtvej, tady to je jasná výhra hráčů. Už zase leží a už je mrtvej. Jsem to říkal, hele, další výhra hráčů. Přidáme jim jeden bod. Nice. Ok, tady to bylo, myslím, docela dost jednoduchý pro ty hráče. Budeme to muset trošku přidat na obtížnosti. Ale než to uděláme, tak si myslím, že hráči by měli dostat nějaký dobrý itemy. A jeden dobrý item je Hulkovo kladivo tady z toho módu. To má 9 attack damage a vypadá docela dobře. O tady to by se mohli dát nějakou soutěž tady. A co jinýho než starý dobrý parkour na fencích. Tak. A jo, to hele, takhle vypadá ten parkour. Není úplně jednoduchý. No, pak je docela dlouhý, hele. Ok, první 3 hráči něco vyhrají, tak běžte. Ten úplně první hráč vyhraje tady to a ty další by mohli dostat třeba nějaký armor, hele. Nebo nějaký lepší meč, uvidíme. Tak ježišmarja, tady mají hráči trošku problém, jak tak koukám, musíme sem přidat nějaký ještě. Ať skáčou ty vogo, okej, tady ten je vepředu. Pěkně pojď, skákej dál. Než přijdou další. Ale ne, okej, tady ten je vepředu, dává to. Ale ne, on skočil na špatný, musíš semka. Pěkně tady ty jednoblokový skoky. Máme tady možná prvního. Ale nedává to. Ne, on spadnul. Oh, what, oni už tam 2 jsou? What, kde se nám vzali? Oni už tam doběhli, okej, tak už máme první 2 hráče. Jsem si to ani nevšiml, ale tak ještě třetí, který něco vyhraje. Ale já nevím, kdo byl první, jdu, protože to je špatný. Nikdo se budu muset přiznat, tyvo, tady to byl napínavý souboj. Pěkně pojďte. Ale ne, on to nedal, co tady ten? On to dal pěkně a ještě poslední skok a máme 3. Ok, ještě dám jednoho. Ještě jeden. Dáme speciální pozici, ještě jednomu, pojď. Ale ne, ten to dal, ten to nedal. Tady ten to dá, ok, tak. Kdo byl první, se musím zeptat, tyvo, protože jsem se nedíval. Rizrik.cz říkaj, tady máš, vem si tady to kladivo. Tak šéfe, speciálně i ten pro něj a tady ty 2 hráči vyhrajou, co by mohli vyhrát. Já si myslím, že takový diamantový kalhoty, hele, musí mít ochranu přece na důležitém místě. Ok, vy běžte dolů, vítězové, nádhera. No a když už jsme tady u toho vylepšování hráčů, tak si myslím, že všichni si zasloužejí chainový chest plate. Zatím ty hráči hodně vyhrávali, takže jim nebudu dávat zase nějaký extra dobrý věci. No a teďka nedošel čas na zmutovaného skeletona. Tak, číslo 1, číslo 2 a číslo 3. Tak. Ale ne, oni už střílej, hráči, běžte, do akce, běžte, oni mají poison, co to je, ok, už musí skákat, bojujte hráči, pane bože, ani nevím, co ty mobové dělají, ty jsou tak šílený, jak to vypadá ten skeleton.
Ten je tak, on vyskočí a vystřelí. Ježišmarja, oni bojou i na blízko. Oni jenom nestřílejí, tyvo, oni máchají tím rukem skok a střela. Pár hráčů umírá. Ok, ale hráči vyhrávají jako s přehledem. Pořád jako, oni se prostě najednou toho skeletona spolčejí a určitě má šanci, no ten je mrtvej. Ještě tady poslední, tak o, ale nevadí, už chcípnul, no tak, to byla rychlovka, ty vogo, zmutovaný skeleton neměl šanci. Myslím si, že těm mobům musíme dát šanci a teďka dáme 1v1. Jeden hráč, jeden skeleton, kdo vyhraje. Bude to vlk 77. Tak pojď šéfe, tady se hraje o bod celého týmu, jako pokud prohraje, tak dostanou 3 body mobové. Takže tady se hraje o hodně, pojď šéfe. Teď má skeletona, běž na něj. No tak nesmíš utíkat, opřic. No má poison, on chcípne, ty vogo, on už je mrtvej. On neměl šanci. Ok, už skáče na ty hráče. Chcípni. No, ale pravidla jsou pravidla. 3 body mobům. No a teďka končí všechna sranda, další level bude opravdu těžký. Zmutovaný creeper versus 100 hráčů. Kdo vyhraje? Jsem zvědavej. Bum, jeden zmutovaný creeper. Možná ještě jeden a možná ještě jeden. Dám sem možná i pár mini creeperů. To je zajímavější, a tady ten creeper vypadá tak prokletě. Co to je, on je prostě ohnutý ten krk. Ježišmarja, to vypadá docela nechutně, jako popravdě. Ok, hráči, do boje. Už se bojí, ty vogo, creepři útočej, ale ne. Ježišmarja, jak to chodí, on bojuje hlavou. Ježišmarja, on vyskočil, vybouknul. On, když vybouchne, tak nechcípne. Tak to je hodně dobrý pro něj. Ne pro hráče, ale pro toho creepera. Pane bože, co se tady děje? Co se tady děje? Před smrtí asi úplně brutálně exploduje. Pane bože. A tam bylo okolo něj tolik hráčů. Kolik jich to chcíplo? Celý chat úplně plnej. Tady ten exploduje. Ale ne, on už bliká. On se nehýbe se, tady ten je mrtvej. A ne, on se dojíloval. What? On je zpátky ve hře? On se dojíloval, oni prostě po něm musí jít. Ježišmarja, skáče a vybuchuje. Tady ten je mrtvej. Ale ne, tady to nevypadá dobře pro hráče. Dobrý, ale ne, on bliká, musí do něj, pěkně hejtujte ho. Dobrý, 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 málem ho dali. Pane bože, tady ten exploduje. Ale ne. Ale oni všechny přitahuje ty hráče. Oni nemohli utíct. On je nechce pustit. Oh. On vybouch. Ok, všichni creepři vybouchli. Ale 4 hráči tady zůstali. Já si nejsem jistý, to je úplně výhra pro ty hráče. Jako já si nejsem úplně jistý, jako. Dám jeden bod mobům, ale jenom takovej za pěkný výkon. Tak, jeden bod pro moby, jeden bod pro hráče. Poslední level. Enderman. Jeden sem. Bum, tvo, on je prostě tak ohebnej. Ale už je tady další 3 sem dáme. Hráči do boje. Pěkně, běžte na to. Ježi, co tu dělá ten Enderman? On prostě, on zmizel. Kde je? On je mimo arena, on je v těch hráčích. On infiltroval to vězení. Ale ne. No tak hráči, bojujte, ty vogo. No když tady prochází, ježišmarja, to vypadá jako chobotnice. On má 4 ruce. Ale dávaj ho. Ty vogo, on tleskne, úplně všechny odhodí. Co, ježišmarja, on exploduje. What the fuck? On řve? No, ten je mrtvej, ok. Jsou tady všichni 3, oni se teleportují mimo arénu, ty endermeni. Oni podvádějí. Hej, nikdo neubude utíkat z arény. Ani hráči, ani endermeni. Ty hráči prostě ani nevědí, co hitovat. Ok. On tleskne a hráč chcípne. Tady je tak dobrý mod. Ježišmarja, ty monster jsou tady tak dobrý a zákeřný. A prokletý, jako. Tady to nepopíšu jedním slovem. K.O. On drží bloky? Pane bože, co ty moby všechno dokážou. On ty bloky hází po těch hráčích. What the fuck? Co to je? What? Pane bože, co to udělal? Co se tady děje? Tady jsou nějaký miniaturní, nějaký fialový ty chcípáci. Co to je? Tady ok, tam nevím, co se děje. Je to už jenom poslední enderman tady to? Já si myslím, že jo. What the fuck, co to je? On se přeměnil na fialový nějaký prohlédný endermany. Pane bože, co se děje? Já nemám nejmenší tušení, tady ty mobové jsou moc dobrý. Ale hráči i tak vyhrávají. Bojte ty vogo, ale ne, on se smršťuje, co to je? Ale ne, on tady je mrtvý, myslím. Jo, ten je mrtvý. On umírá, už je tady zase tady to fialový. Ty hráči tady lítají, dostávají damage. A nemůžou utíct, to tady prostě tak rozhazuje. Co se děje? Ty prokletý. Ok, ale hráči přišli, nikdo nechcíp. Ještě jeden enderman tady zbývá. Jo, ještě to nekončí, 2 chcípli. Vypadá to, že hráči vyhrajou. To vypadá dobře pro hráče. Tady ten týpek se chcípne. Vojtěch CZ, to nevypadá dobře pro něj. Možná, že je dobrý stavitel, ale tady to nepřežije endermana. Ale ne, on se smrště, on je mrtvej. Jo, myslím si, že je mrtvej. Myslím, že hráči vyhráli. Ale ne. Možná ještě nevyhráli. Ale dobrý, nějakém asi to nedává velký damage, ale nikdo nechcíp. Hráči vyhrávají, no. Bylo to těsný, ale hráči to nakonec překonali. A je to... Kolik to je? Dají to je 11:8. Tak. Tak a kdo chytí teďka Emerald, ten vyhraje 1000 korun. Protože hráči vyhráli, hele, tak si to zasloužej. Kdo ho bude mít, ty vogo, dejte jenom o náhodě. Takže hop. Emerald už tam letí, ty vogo, kdo ho bude mít? Kdo ho bude mít? A? Kdo ho má? Markton ho má. Nádhera. A to je všechno. Dejte like, uvidíme se příště a naschledanou.